Zdraví, můj nickname je Krux a vítejte u našeho dalšího dílu na hru Aliens vs. Predator. Za Mariny jsme se dostali semhle do toho baráčku, kde jsme dole, asi tímhle tím směrem, jsme vyhráli ten boj v té aréně proti tomu Predatorovi. No a teď jdeme dál. Prdela. Teď jdeme dál, protože tu naší kámošku, ona se říká Tekla, myslím, ji někam vzali, někam tímhle tím směrem, pravděpodobně. To bude ten malý parchant. O co žijo? To bude ten malý skákací hajzl někde. Prý nebyl. Bude teprve. Koukejte na to tamhle. Chudák doktor. Tamhle, hehehehe. Překvápko, kámo. Smůle docela. Chudák doktůrek. No nic, bouchačku máme. Taky máme. Ne, ne, necháme si tohleto. Tady v tom můžou být granáty, popřípadně. Ne, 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 tady. Tady v tom. Není. Jsem nebyl jistý vůbec. Chudák docela. Kucí. Jste tady. Jsou. A že jich tam je. Dobrý, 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 dobrý. Hlavu jsem ustřelil. Dobře já, dobře já, dobře já. Nejsou granáty. Škoda. Tak, kucí. Pořád si tady někdo myslí, že je hrdina, jo? My máme bouchačku. Kdyby držel hubu a jen tak se tam poklidu vykrat, tak bych si tě vůbec, ale vůbec nevšiml. Ježišmarja, dobrý. Sráči, já ti dám, co na mě skákat, vole. Teplouši. Jejeje. Vidíš, co pro tebe dělám, ženská, vole, vaš si toho, kurva. Až. Jo. Slyšíš jí, vole? Dělej. Dělej, servi to, kámo. Tak, ženská. Mouchačku máš? Máš, krása. Tak jdem. Já se tady vezmu brutal fucking snipu, no. Dámhle chudák, děda, no. Je mi tě líto, kámo, kdybys vydržel. Jo, nevydržel, se od tebe už je venku. No, kdo to asi může být, že jo? Predalien, hehe. To jsme za Predátora zabili. To byl ten Predalien, je ten, který je zároveň Predátor a zároveň Alien, že jo, skřížený. Klasika. A to by měl být on, podle všeho. Asi jo. No jo, no. Hele, jsem si nevšiml. Máme další touchpad. Já bych se ženská, kterou ti záda. Ples, teď do ní střelit. Ty koukněte na to, jak je vybalená tím armorem, takový obrovský nohy a takový malý tělíčko. Tady něco je za tou zdí. Jo. We're moving, all right? And it's Tequila. You can call me Tequila. No jo, prosím tě, dělej hlavně. Dělej. Prosím tě, zavírej ty dveře. Jo, nezavřeš dveře, no? Tak to máš smůlu. To prdele, práce, ženská. No.
tady taky něco. Vezmeme si to. Jelej. Nečum tak blbě jdem. No jo, jsi drsná, my víme. Hobluj. Junimu! Plesk. Hele, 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 hele. Jdem po něj. Kámo, kde seš? Pojď, jen pojď. To nezní. A teď bude další fight. Úplně to cítím, ty vole. Dobrý, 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 dobrý. Žádný fight zatím. Někde tady je. Ha, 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 kámo. Proč jdou po mně? Ty vole, tady máte takový krásný cíl. Matrix! Nazdar. Tak se zoomem to nepůjde. Ještě že jsem se trefil do hlavy, no já jsem docela levej. Ženská, kde seš? Se divím. Wow! Tyhle, to měl koupit, to ani omnu. Jo, jako teďkon. Do prdele, práci. Trošku to svítí divně ta baterka. Ale ženská už bys mohla jako dojít docela. Docela by se mě to hodilo, no jinak jsem levej teda. Jsem si myslel, že se s tím umím mít trošku líp, no ale je to takový trošku jiný styl toho míření. Lítá to. Skutečně, že ty prachaní se hejbou jak debilně. Jo. Let's go. Lítem tam, by si za náma. Tak jo, pokračujeme dál. No to jsme to... Pardon, to jsme toho mohli možná i dojet minule. Protože zase takový kus to nebyl. Možná 5 minut navíc. 5, 6, možná 7. Kdo ví. No. Jo. Jo, jdeme tam. Ježišmarja, tady jsme byli. Za prátra. Akorát jsme to brali někde po střechách. No, po střechách, kecám. Prostě tady... hryškem. No, jenže my jsme tyhle ty dveře byly zavřený, my jsme za predátora přišli z druhé strany, kde si si pamatujete, a tady jsme to vyskákali. No hurá, já jsem nechtěl plejtovat náboje normální. Nebo protože tady je nekonečno, že jo? Dávno tady máme healovací věcičky, no tak to do sebe píchnem. Ženská, ale tak ty skoro umíráš a válíš se tam, ty vole, dělej. Kurva, tady ta hudba, to je něco odporného. Tak, hnusný to je. A moc kecáš. Potřebuji baterku. Říkal, že... Hele, parchant. Zvedneš se? Nezvedne, dobrý. Pro jistotu ti tam ještě ustřelím hlavu. Kámo. Tak otvírej. Otevři to! Kouky na to! Dělej! Tak otvírej ale!
No jo, tak ty, že se tam válíš, tak kvůli tomu to nestihneme určitě, vole. Ani bych se nedivil, ženská. Ale pojď trošku. Kde tady je parchan? Security is our keystone. All personal belongings will be returned on completion of contract. All personal transmissions will be delayed for screening. All portable data storage devices are strictly prohibited. Our secrets are our most precious commodity. No. Jsem z toho nadšenej. Vole, dělej je vejtách. Nevím proč, ale jsem to moc... All personal belongings will be returned on completion of contract. Z vejtahu mám snad největší radost. All portable data storage devices are strictly prohibited. Our secrets are our most precious commodity. Tak už buď ticho. Jo, takže toho bylet bysme měli. Co vyskáčou nějaký říci, ne? A já nemám granáty. Ježišmarja, do prdele. Teď bouchne, teď bouchne, teď bouchne. Běž po ní, přesně tak. Dobře, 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 jsme se na ní sešběhli. Bojí nahoře určitě. Na druhé straně. Tři rány. By měly stačit snad. No, myslím, že se to dá... Že tam jsou schody a oni, ne? Nevadí, uděláme si vlastní cestu. Ještě jeden tam je? Je tam ještě jeden. Ty vole, skape už? No, hurá. Tři do zadnice chytila nic. No. Ta snipa je prostě taková míň citlivá, nevím jak to jinak nějak nazvat poprvé. Tak a ještě Xenomorfy na nás určitě postavil. Sráč. Tady vejtoch. Jdeme do něj. Ženská ale. Tak jedu. Na co čekáš? Bože to vejtahu. No hurá. Koukám, bouchačka větší než ty celá. Klasika. Tak. Our success creates your wealth. No, to si nemyslím, člověče. Oni grafy jsou sice pěkný, ale jak asi vidíme, tak tady to moc dobře nedopadne. Teď si nějaký zvedne. Nezvedne. Se zvednu. Ježiš, ten bouchne. No jasně, že jo. Ženská, vole. Takhle. Tak, hoblu, jedem. No jo, prosím. Trošku se na to vybavíme. A máš smůlu. Udělej to. Krása. Tak. No. Dělej. Smůla. Tady. Nějaký, ne.
Ne, ne, ten tam je taky asi zavřený někde. Tady nic je? Rychle! Dačka! Dělej! Ale tak pojď! Vybuchočky nějaký. Náboje, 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 krása. Jo. No. Vypadá tomu dobře. Jak toho? No. To je parchant. To je parchant. Jo. Dělej. Hypersleep will keep the corporal alive until we can get her to a proper medical unit. It's all we can do for her right now. No bude položit tam. No jo. Ještě něco zapívej klidně. Hlavně dělej. Tak. Co po mně chceš teď, co? Jo. To je taky mechaňák. Víte, že jste ty záda? Koště? No jasně, že jo, koukejte na to. Tak jo. Tak asi jdem pro něj, ne? Tak jo, tak jdem pro něj, jsem to říkal, no jo. A jo, hlavně to už otevři. Otvírej! Tak hekuj, ale dělej, nebo ti zastřelím. Trošku budeme vyražovat. Mi jde mý nudy. Čím ty na to? A teď to povotvíraj všecko. Ty vole, proč jde po mně? Jo, on je další. Tak. A se vystřílíme v tom případě. Do prdele. Podíváme se, Helen. Z dosnipy náboje, krása. Jo, tak tady tu neprojdem. Zámhle jsou prachy. No, hurá, už jsem to, že ho nezastřelím, ty vole. Takovej chrán? Ty vole, jsem dostal čičku jak svině. Dobrý, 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 to by tam bylo. To by bylo zatím vyřízený. Vám píchnem si do sebe trošku dobrůdky. A jdem dál.
straně někde jsou, hele, granáty. Nevím, vodka, to je ten z hryška určitě, blbec. Kámo, přebijeme si na něj. Takhle. Jeden. Ty vole, on se vždycky skutá na tak blbou stranu. Lempl. Jeli, vykoukni. Ještě jednou, prosím. Teď už nemáš hlavu. Ale stejně jsem se trefil. Sice to bylo jen tak tak, ale trefil jsem se. Tak, ty už jsi down. Tamhle kámoš bez hlavy taky za chvilku za tebou půjde. Když se trefím teda. Tak. Parchant to. Rychle přebyj. A teď zračka. Ježiš, my jsme měli odbočit sem. Jo, hele, datapad. Berme. A dračka dál. To fuj. To nevyskočí, to je vůl. Co jsem komu co udělal? Maximálně jsou 4 granáty, no tak to jsem tam mohl vůbec splásknout aspoň jeden. No bylo by. Tak trošku těch granátů využijem, když si je tady můžem dobrat, že jo. Přebijem si zároveň bouchačku. Tak, máme zase 4. Krása. Tak, teď si dáme tuhletu, já to chci jenom čeknout, jestli tady někde něco není. Tak, snad ne. Doufejme v to. Hele, náboje do tý. Tady, asi jo. Jo, tadyhle. Ty keci mě už opravdu začínají nudit. Ten je jasnej. Hahaha, asi myslel, že ho nezmáknem, blbce. Ale 3 rány do něj? To je docela fakt... Ani to nechci říct. Jak se mi to hnusí. Takovýho somráka. Ještě jsem tam dal, no, jeden mis, no. Tamhle, pořád tam je? Kámo, vykoukni. Budeš hrdina. Možná. A ještě myslím si, že tam něco je. Tak to se nestalo dobrou dávku. Neprůstřelný sklo. Ty vole? To bylo těsný, to bouchlo jen tak tak. Ježišmarja, ty tak na hovno míření s tím. Bych se zblá... Tu anděli s ním vejte. Brokovnice, to je parchan. Ne, taky bouchne, no nic, píchnu sebe tu. Nějakou dávku potřebujeme. A krása. My jsme jim to ukázali teď s touhletou bouchačkou. No, tak to nahackujem. Ta
Tam někdo je. Tam někdo je. Jo, ten je malý parchán. Tak, no jo. Plameňák. Ne, nechám si ten můj, ten kulas, ten bude lepšíší proto. Víc jsem zase venku. To jsem pěkně vysoko. Ne! Wow! Tak. Už jsem je měl za zádama. Ale tak jsem. Kucí vole. No ta pouchačka je na hovno. Pala damage. Vlak. Ne, škoda, si myslel. Tak jsem vejtal. Jetem. Ale měl to tady zabezpečený docela dobře, jako koukejte se na to, to jsou obrovský brány, těma se jen tak nedá dostat. Potom tady jsou už budovy kráva obrovský. Tak, to bylo prdel. Dáme si tam radši to teď. Abo ne, budeme velký hrdinové. Tak dělej, přebyj to. Už jsem mi, ty vole, no? Ta hlava u mě bouchla. Do hlavy, ne? Do hlavy to nesmí jít. Jakmile jsou blízko u mě, tak jedině ne, hlavu. To se vždycky rozprskne. Tak. Ten taky se skočil tak na hrdinsky. Měla smůlu, ale už a ty. Dobrý. Jsme tady. Commerce, the lifeblood of human endeavor. Exploring new frontiers. Discovering new resources. Inventing new technology. Providing hope and homes. Well, a new time. Ty sráči. Tánu až tam. Chudáka to nezachrání. Otevírej. Takže to jsme museli celý obcházet jenom kvůli tomu, aby jsme zapli nějaký podělaný vejtah. Do prdele. No říkám, to je ten velký blbec, že jo? Tak jo no. Tak. Zase tak těžký to nebylo, no, ještě jsme měli ty 4 granáty taky, jo. Tam jsme ji dobře naložili, jsme ji tam podkosili, no i. Už to šlo. Teď jsem na sebe opravdu pyšnej. Mí tam rozkrájel. A porcoval. Pěkně, hele, snipa. Náboj by se hodil. Tak, teď on, další granáty. Co to má být? Něco skleněná podlaha nějaká. Jo, už jdem dolů. Tak, No jo, jenomže tohleto byla
poslední mise, kterou jsme si dali v tomhletom dílu, protože dneska jsem zázračně koukal na čas, takže vím, kolik to asi bude mít. Zhruba. Ale to vůbec nevadí. Závěrečný díl si teda necháme na příště. Řekl bych, že to bude ale kratší, možná tak poloviční, možná ani to ne, já fakt teďko nevím. Netroufám si odhadovat. Každopádně já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Nezapomeňte tenhle ten díl ohodnotit, taky nezapomeňte čekat naše facebookové stránky jak na hry.cz, nebo můžete sledovat náš YouTube channel, kde přibývají nový a nový videjka. No a já se vás těším příštím díle, takže mějte se.